Poslední útěk Adama Drexlera je pátý román, který jsem vydal v nakladatelství Prostor. A v souvislosti s tímto románem se mě lidé ptají, zdali se cítím být více romanopiscem anebo spíše politickým analytikem. Musím říct, že se sám nedokážu rozhodnout. Romány jsem začal psát, když mi bylo 26 let. Poslední útěk Adama Drexlera je příběh českého intelektuála, který na své poslední cestě do Ameriky se setká s neznámou dívkou, která vlastně vypráví svůj životní příběh, ale to je jenom první plán. Jinak je to román o psaní románu, je to román, ve kterém se snažím vyprávět, co to vlastně znamená psát román. Je to příběh o nedopsaném románu, ve kterém dva vypravěči, Papoušek Žako a Golem, jsou také vlastně hlavními postavami toho románu. A zároveň je to román o základních otázkách lidské existence, o životě a smrti, o lásce. Ten příběh hlavního hrdiny se dost podobá mému životnímu osudu nebo mým životním osudům. A pravdou je, že jsem se samozřejmě svými životními osudy inspiroval, ale není to autobiografie v pravém slova smyslu, protože ten životopis je posunut do takové, řekněme, mystifikující polohy, která svým způsobem vyvolává otázku, kdo ten příběh vlastně vypráví, kdo je skutečný vypravěč. Vlastně tím reaguju částečně na takovou základní otázku, kterou jsem si kladl při psaní toho románu, a to je, co vlastně po nás zůstane, co zůstane po Adamu Drexlerovi po jeho smrti, co je ten jeho příběh a zda záleží na tom, zda si ho pamatuje a jak si ho pamatuje Adam Drexler, anebo zda záleží na tom, jak si ho pamatují ti jiní, ku příkladu dívka, kterého vypráví. A zdali ten jeho příběh vlastně nevypráví zároveň někdo jiný, nějaký metavypravěč, který se nad ním vznáší v celém tom díle. Adam Drexler je v románu skeptický, pokud jde o možnosti lidského poznání dobrat se některých zásadních pravd, a vlastně vychází z románu i jako postava poněkud, řekněme, ironická, která stojí sama nad sebou a táže se, zda vlastně i ten příběh, který vypráví, je skutečný nebo do jaké míry je relevantní, kdo si ho vlastně zapamatuje. A myslím si, že ta podotázka, která zde je vlastně typická otázka pro intelektuály dneška, tedy jaké jsou meze našeho vědění, co vlastně víme skutečně a co nevíme, čeho se můžeme pravdivě dobrat. Hlavní hrdina románu Adam Drexler vlastně prožije několik životních příběhů. Jedním z nich je šeť normalizačního Československa, pak útěk, dramatický útěk na západ, Amerika, žití ve svobodných poměrech, návrat do Evropy, práce ve svobodné Evropě a několik vztahů a pak i návrat do České republiky. Lidé se mě ptají, která z těchto životních epizod, které se shodují i vlastně s mojí autobiografií, je mi nejbližší, nebo kterou jsem v tom svém životě viděl jako možná nejzajímavější.
Vlastně to do určité míry říkám v tom románu. Jako nejintenzivnější a nejzajímavější část jeho života jsem viděl právě těch několik prvních let ve Spojených státech, kdy jsem se učil novému životu a tak trochu i nové identitě. Poslední útěk Adama Drexlera není jenom román o Adamu Drexlerovi, je to také román o nedopsaném románu, který začal psát před svojí nemocí a jehož úryvky má sebou na své poslední cestě. Takže ta kniha je i vyprávěním o tomto románu. Jsou to vlastně dva romány, dva příběhy v jednom. Je to příběh Adama Drexlera na jeho poslední cestě a zároveň je to svým způsobem i vyprávění o románu, který Adam Drexler nikdy nedopsal, ale který vlastně je v té knize nakonec shrnut tak, jak by byl dopadl, kdyby ho Adam napsal. Román Poslední útěk Adama Drexlera je do určité míry bilanční, protože se opírá o můj životní příběh, i když ho podává v jakési mystifikující podobě, ale zároveň je to i vyprávění, které jakoby stojí nad tím hlavním vypravěčem, kde ten metavypravěč se snaží celou tu bilanci posouvat do obecnější roviny. Lidé se mě ptají, zdali plánují ještě některé další romány po tomto bilančním románu. Obvykle, když mám několik nápadů na další díla, tak jeden z nich se tak říkajíc uchytí.